Takže ahoj lidi, já jsem dneska na tomhle YouTube nový. Doufám, že se vám budou líbit moje videa, pokud jo, tak budu ale externě hrát. Teď si jdu zahrát jednu hru, taky nebudou jenom z Robloxu nějaké hry, ale budou i třeba jiné hry, třeba teď právě nevím, třeba ne, ale nebude jenom furt z Robloxu, taky zahrajeme si nějaký Tycoon, který už jsme hráli, no já jsem hrál teda s kamarádem, nebudu hrát sám, budu hrát s kamarádama. Pokud by se vám líbilo tohle video, tak dejte like, zvoneček a nějaké třeba, nevím, komentáře, napište, pokud chcete další videa o Robloxu nebo o něčem, ale dneska taky dneska udělám nějaké videa z Robloxu, že to udělám tak, že my to musíme dokázat aspoň 20 lajků, aspoň 5 lajků udělat, jo, sdílejte všem to video, doporučte tomu všem. Pokud se vám budou líbit tady ty videa, tak víte, co máte dělat, zvoneček nebo like, odebírat, protože dneska budu dělat videa o Emergency Hamburg, takže doufám, že se vám budou líbit tyhle videa. Pokud jo, tak jako jsem rád, protože já moc nenatáčím na videa, protože jsem tady novej, ale pokud se vám budou líbit tyhle videa, tak dejte like, udělám další. Jak se jmenuji, potom vám ukážu, jak budu Emergency Hamburg hrát, tak vám už ukážu nick, teď určitě ne. A kdyby něco, tak pak bychom udělali, že to uděláme tak, že bychom mohli dát aspoň předtím 10 lajků a až bychom to dali. Pokud to, říkám, dneska bude Emergency Hamburg z tohohle Robloxu jako novej. Takže zatím čau a mějte se dobře a dneska vyjde Emergency Hamburg. Takže čau.